Hold up. Zdarec všichni, máme tady 11. března a svůj svátek slaví anděli. Takže všem andělám nebo andělám všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Jinak na Slovensku, kdo svůj svátek slaví, tak jsou angeliky, takže všem slovenským angelikám všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Jinak kdo dnes slaví své narozeniny, tak je například český herec Martin Dejdar, nebo také slovenská zpěvačka Tina, a nebo také americký herec Johnny Knoxville, znáte třeba ze série Jackassů. Takže i jim všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. To je pro toto video vše a zítra se budu těšit u dalšího. Zdarec!